Zdravím všechny, vítám vás u nového videa ze série Frodových názorů a ano, dlouho jste mě neslyšeli a možná se divíte, že slyšíte mě normálně v češtině, nebo že nepoustuju další stříhaný video nebo takové věci a že prostě s váma normálně mluvím, jako tomu bylo například před půl rokem nebo ještě dřív. A má to jeden důvod, já jsem vám chtěl sdělit takovou věc, že nevím, jestli to ještě vůbec má s tím YouTubem cenu a jestli radši neskončit, i když na tomto kanále jsem udělal kus práce přes nějakých 100 videí, i když je na kanále 50, já jsem tak, no dobře, 100 videí bych kecal, ale je jich tam minimálně 80 z toho, že jsem těch 30 fakt smazal, že se mi nelíbila kvalita a tak dále, nebo už jsem se za ně styděl. Ale to teď sem nepatří, ale zkrátka udělal jsem na tom kanále nějaký progres, bylo tady 210 odběratelů ještě před pár dny a nevím, jestli to zahodit, protože zase je to nějaká práce určitá, i když jsem na to za poslední půl rok absolutně neměl čas, dával jsem jedno video za měsíc, ale zkrátka nevím, kdybych se tak vrátil, nebo co bych měl točit, protože prostě mě to YouTube přestalo nějak bavit, jako jo, koukám na videa dál od ostatních lidí nebo tak. Ale zkrátka, to tvoření mě nějak omrzelo, jako jo, bavilo mě to třeba před půl rokem, ale teď už prostě do toho nemám tu šťávu, nemám prostě ten nápad, co točit, jako jo. Můžu tam být jako banda dalších 30 pičosů, co prostě skopírujou nápad ostatních a akorát to budou dávat za svoje, ale to prostě není ono. Ale záleží hlavně na vás, na komunitě, na sledovanosti, na tady těch faktorech, díky kterým vlastně většina youtuberů točí. Další věc, prostě nebaví mě ta komunita. Když se podívám na polovinu komunity, například v Counter-Strikeu, který jsem donedávna hrál aktivně, teďka už to fakt hraju, ty vole, že si dám jednou denně kompeťák, že za prvé na to už nemám tolik čas a za druhé už mě to ani tolik nebaví. Ale zkrátka i ta komunita Counter-Strike rozbíjí. Když se podíváte na kidy, jako jsou například Tito, tak se mi z nich chce opravdu zvracet. Je to prostě přesně tohle rozbíjí tu komunitu. Takový malý sráči prostě, kteří vole pomalu ani neví, co je to počítač, a už si tam hrajou vole Counter-Strike a ještě serou tyhle svoje sračky na YouTube. Jo, já se nad tím zasměju, protože vím, že je to dobrá parodie, ale někteří si to přeberou hrozně a podle toho ta komunita potom vypadá, že jo. Vemte si, že se takových kidů najde třeba pár tisíc, no a už je ta komunita zase někde jinde, ale je to, podle mě je to celkově už rozbité. Když se podívám na YouTube, jak to tady vypadalo před rokem a půl, to bylo perfektní. Sice jsme všichni hráli to zajebaný kotko, ale aspoň to mělo význam, vole, tam byli Liberty a takový lidi, vole, kteří prostě to mělo šmrnc ty videa, ale komunita nebyla tak skurvená, ale prostě teď je to celé takové, že každý youtuber si hledí svýho, vole, žádná spolupráce už tam není, vole, a celkově už nedržíme tak pohromadě jako kdysi, mi přijde, a je to celkově takhle na hovno. Každý přišel na CSGO, ale nikdo už nehraje kotka ani netočí. Neříkám, že kotka jsou výborná hra nebo tak, ale prostě jak byl kdysi Minecraft strašný mor na tom internetu, tak pak bylo Call of Duty strašný mor na internetu, a je to Counter-Strike a pokaždé. Protože, vole, tam přišlo spoustu kotkařů, těch slavnějších, vole, co to prostě dávali na CSko, tak postupně tam přišli všichni, vole. Já jsem sadím, že kdyby teďka ti kotkaři, co přišli na CSko, přišli, vole, na nějakou pičovinu, vole, tak tam stejně za chvíli půjde půlka komunity, vole. Takže je docela sranda, jak v naší komunitě je spoustu oveček a celkově. Vidíte, že jsem se tady rozkecal, já jsem vám chtěl říct jenom prostě takovou anketu, zdali to má ještě smysl. Protože, vemte si, chtěl jsem udělat takové video rekapitulace za poslední třeba 2 roky mé YouTube tvorby nebo tak. Prostě za celou YouTube kariéru, co jsem kdy točil nebo tak, prostě co se událo a tak, zaspomínat na ty staré časy, na ty lidi, na všechno, ale nevím, zda to mám ještě vůbec točit nebo něco takového. A já bych chtěl hlavně vidět, když už se mám ještě vrátit na ten YouTube a točit nějak aktivně, chtěl bych vidět nějaký support od vás, prostě nějak to vyhypovat, vypustit a uvidím, jestli se vrátím nebo ne.
Chtěl jsem vás jenom v tomhle videu tak jako obeznámit ze situací, co se děje a tak. Třeba proč jsem dlouho netočil zrovna tuhle sérii nebo tak. To je jeden z mála důvodů prostě a uvidíme no. Třeba se ještě vrátím i ke starým videům z Kotka a tak dále. Já ještě nevím, ale uvidíme. Musím tomu nechat čas a uvidíme. Každopádně zeptejte se v komentářích, na co chcete, na všechno vám odpovím a asi se uvidíme, doufám.